taková speciální, nevím jestli limitovaná verze velkého zavíráku od Schrade s rytinou, nebo spíš gravírem, hlava orla, orlí pírko, trošku indiánský motivy. Zavírák je bez pojistky, má to jenom tu vůli při zavření, tu Victorinoxovskou. On to nebude patent Victorinoxu, ale je, nože Victorinox jsou asi nejznámější nože bez pojistky právě jenom s tím, s tou s nějakou minimální silou nutnou pro zavření, tak aby vám čepel neplandala volně. Velkých zavíráků, se kterými se pohodlně nasvačíte, není nikdy dost.